Přátelé, v tuto chvíli tedy dorazí dvojice ze Slovenska. Když jsem se ptal, co je nového, říkali, že dokázali jednu unikátní věc, když byli v Černé hoře na dovolené se šlágrem, tak naučili Černohorce pít řezané pivo. Jo? Údajně jim to vysvětlili, údajně tam vůbec neznali, že se dá takhle Plznička hezky říznout tmavým pivem. Byli nadšeni, ode dneška možná už se tam v Černé hoře bude pít jenom řezané pivo, kdo ví. A je to jen a jen velká zásluha našich dalších vzácných hostů. Silvie a Peter Klimentouci. Presentará la sensación del momento en su hit parada al grupo de su banco. Ragazzi, il prossimo pezzo è di un gruppo giovane e nuovo di Bratislava. Peťko, aj ty ďakuješ? Určite, hej, ja poďakujem, že mille grazie, keď už to Italiano, tak mille grazie. No a teraz sa budeme určite boskávať, pretože pri tých našich vystúpeniach si vždy vyžadujete to, aby sme sa boskávali, tak my radi sa budeme boskávať v tejto piesni. Nech sa páči. Bez otázky. Bosky vášne opájajú, dúž medvierka otvárajú.
boský pečať každej lásky. A tak vravím bez otázky. Neskávají ma celú od hlavy až po pety. Ďakujeme. To je základ úspěchu. Krásná blondýnka, sympatický kytarista. Prostě tohle to nemůže nikdy prohrát.